Takže jste správně, přátelé, tady dneska na workshopu. A pojďte mi ještě napsat do chatu, když už jsme se tak pěkně tady skontaktovali v tom chatu teďka, rozehřáli, tak jednu top věc, top zážitek, nebo aha moment, někdy, kdy jste si prostě během těch lekcí na hravém klavírním workshopu řekli, jo, vlastně, aha, tak to je ten váš aha moment. Kdyby byla jedna věc, kterou si odnášíte, na kterou budete vzpomínat, co by to bylo? Co by byla ta jedna věc, která ve vás prostě zanechala obrovský otisk? Dudácká kvinta dokonce víckrát spolupracují ruce, že i já to zvládnu. Skvělý pocit po tom, co jsem byla schopná zahrát písničku oběma rukama. Jablíčko, celý workshop je pro mě zážitek. To je krásný. Dudácká kvinta a dráček, že se hraje celým tělem. Pod odborným vedením je pokrok velmi rychlý. Gaga, ano, na to už nezapomenete, už se vám to nebude plést, ty tóny. Že to zvládnu obouruč, hraní vahou paže a postavení prstů, další dudácká kvinta, dráček, že to jde, ty tátája, výborná metodika, že přeci jen ty ruce zvládnou zahrát každá něco jiného. Zapamatování si tónů, zase dráčci, dudácké kvinty, pozice DG, ano, to jsem ráda, že se vám to líbilo. Prostě všechno. Nechá se to naučit. Vše je zážitek. Paprsky, ano, sluneční paprsky, dráček, domeček, že jsem schopná hrát oběma rukama a zní to dobře, výborně. Hlava a zpěv řídí ruce, ano, Markétko, výborně. Souhra, levé a pravé ruky. Hodně tady máte tu souhru, dudácké kvinty, vše krásné, nejvíc, že si můžeš zahrát písničku. Parádní, přátelé. Tohle bych ráda, kdybyste si odnesli a vždycky si vybavili ten pocit, to rozechvění, které se ve vás odehrává, to nadšení, které prožíváte, až po workshopu znovu usednete ke klavíru, abyste věděli, že tohle všechno je možné a tohle všechno vy už jste tady dokázali, vy už jste to prožili, vy už jste na té cestě, že vy víte, že se můžete naučit hrát na klavír. Teď mám ještě pro vás jedno takové cvičení. Zkuste si představit sami sebe za 1 rok od teď. Už umíte hrát a už jste si třeba zahráli nějakou tu vysněnou skladbu, o které teď toužíte, kvůli které možná i začínáte hrát a napište mi, zkuste si vybavit ten pocit. Jsem to já za rok, jak se cítím. Už hraju pro Elišku, už hraju tu filmovku, co se mi líbí, už si umím zahrát ty písničky ze zpěvníků, už umím prostě tu skladbu, co jsem tak strašně toužila zahrát. Jaký to bude? Jak se cítím? Bohyně, jsem na sebe moc pyšná, skvělé, úžasné, radost, úžasně, cítím velkou radost, boží, kouzlo vlastní interpretace, paráda, wow, já jsem to dokázala, jsem borec. Budu na sebe pyšná, nepopsatelný pocit, úžasné a top. Jsem klidná, uvolněná, naprosto skvělé, naplnění snu, to je prostě nádhera. Rozpláču se radostí, úžasně se cítím, můžu hrát na besídkách v mateřské školce, spokojeně, že jsem to dokázala, hrdá, pomáhám své dceři, vděčnost, neuvěřitelné, splněný sen, radost, překvapení, úžasný pocit, báječně, pyšně, hrdě. To je úplně úžasný. Přátelé, opět, mít tu vizi je prostě strašně důležité. Vždycky je senzační mít před sebou nějaký cíl, ke kterému směřuju, protože když si ho tam dám, on je možná daleko, ale já na tu cestu vykročím a začnu se mu přibližovat. A tohle bez toho stanovení té mojí vize a bez stanovení nějakého toho cíle, který je pro mě možná dneska ještě nedosažitelný, ale za rok já už ten svůj sen budu žít, nebo možná ještě ne, ale budu mnohem blíž, než kdybych si ten cíl tam nedala. Takže tohle, co mi teď tady píšete, tak tady i čtu třeba, to přece není možné, jsem to jenom já. Bez pocitu permanentního začátečníka, svůj splněný sen. Tohle, co jste si teď napsali tady do chatu, napište si to klidně pak třeba do mobilu, na papírek a zase to mějte někde s sebou, aby na té vaší klavírní cestě jste měli tu motivaci pokračovat. Díky za sdílení. To bylo úplně úžasný, úplně mám tady z toho husí kůži, z toho vašeho sdílení. Mým cílem je vám dneska ukázat plán, jak toho vašeho klavírního snu můžete dosáhnout. Zase si musíme vytyčit samozřejmě nějakou tu cestu, protože čas, a to mi určitě dáte za pravdu, je to nejvzácnější, co máme. I když
nás všechny, kdo to dneska jsme, hraní na klavír baví, tak je prostě potřeba cítit ty pokroky, abychom byli motivovaní dál cvičit. A zase ale nemůžeme úplně u toho cvičení zapustit kořeny, že jo? Nemůžeme tam strávit jako nekonečný času, protože v životě potřebujeme čas i na jiné věci, ať už je to rodina, práce, nějaké pochůzky, domácnost. A den má prostě jenom 24 hodin, že my musíme i s tím časem nějakým způsobem pracovat efektivně. Takže pozor na to, že cíl, který nemá plán, cíl bez plánu, tak zůstává jenom přání. Souhlasíte s tím? My prostě potřebujeme plán. Co myslíte? Potřebujeme plán, protože když to bude jenom ten cíl, ale nemám plán, jak k němu dojdu, tak to skutečně zůstane jenom tím přáním. Takže dejte mi palec nahoru, kdo teďka cítíte, že potřebujeme ten plán. Prostě je potřeba mít nějaký plán, nějaký začátek a pak nějaký krok 1, 2, 3 a td. Až k tomu cíli dojdu. Jasný, super. Takže teďka si sami sobě dáte takový závazek. Já od vás potřebuju, abyste implementovali to, co si budeme ukazovat. Já vám dneska ukážu čtení not. Ukážu vám, jak na to. Ukážu vám, co potřebujete ke zvládnutí klavírních základů, ale potřebuji, abyste šli do akce a aplikovali to do toho vašeho života a do vašeho hraní, protože bez toho se prostě ty pokroky sami od sebe nedostaví. Tak co? Jste připravení uvést kroky, které dnes probereme do praxe? Dejte mi tam palec zase nahoru, nebo napište jo, ano, cokoliv prostě. Jasně, jdeme na to. Výborně. Tak, doufám, že jsem vás namotivovala teďka pořádně. A přátelé, připomínám, zůstaňte až do konce. Kdo se mnou bude živě, budu v průběhu vysílání dneska sdílet slajdy z mojí dnešní prezentace, abyste si je mohli stáhnout v PDF-ku. Bude to opravdu jen pro ty, kdo jste živě, jo? Potom budeme losovat výherce a opět je důležité, abyste u toho byli živě a budu mít i odměnu pro úplně všechny účastníky, takovou malou, no a samozřejmě prostor na otázky. Takže, přátelé, perfektní, jdeme na to. A začínáme otázkou. Dejte mi vteřinku, já tady vytáhnu anketu. Abych našla správnou. Tak, pojďte mi hlasovat. Jestli máte se čtením not spojené nějaké obavy. Úplně jednoduchá odpověď, ano, ne. Buď se to prostě cítím se úplně senzačně, se všechno mi jde, úplně hraju z listu, anebo ten basový klíč. No, ještě nejsme úplně kamarádi. Jak se cítíte? Jo, cokoliv, co si představíte, čtení not z křížky, béčky, basový klíč, houslový klíč, co vás jakoby napadne, tak úplně jednoduchá otázka. Mám nějaké obavy? Ano, ne. Tak, já ještě tam dám pár vteřinek. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, končím ten poll tady náš a jdem sdílet výsledky. Tak jak jsme dneska na tom tady? Z živého vysílání. 77% z vás, kdo tady dneska jste, takže více než 3/4 z vás máte nějaké obavy spojené se čtením not a 23% nemají. Tak těm 23% strašně moc gratuluju, ale stejně si myslím, že dneska uslyšíte a dozvíte se něco, co vás zase překvapí, nebo co nějakým způsobem vás zase posune a vy ostatní tam ty obavy rozpustíme dneska. Je to prostě krásný. Super. Děkuji vám moc za hlasování. Chtěla bych vám dodat odvahu do čtení not a těsně teďka, než se do toho pustíme, ještě zazdílet rychle příběh mojí studentky Zuzanky, protože tenhle ten příběh za to opravdu jako stojí. Zuzka už se mnou hraje prostě několik let, známe se i osobně, je to moje úplně úžasná studentka a ona dostala ke svým kulatým narozeninám noty na skladbu V noci jen od Erika Satieho. Je to hrozně známá skladba, jestli jste viděli třeba film Čokoláda, tak tam zazněla i v mnoho dalších. Je to prostě strašně jako známá hudba, moc krásná. Zuzka ale na klavír nehrála a neuměla noty vůbec, takže si přirozeně myslela, že to nezvládne, ale bylo jí líto ty noty, které dostala k těm narozeninám, jako jenom tak založit někam do skříně a nic. Takže se rozhodla na místě začít úplně od nuly v kurzu pro začátečníky. O 2 roky později
tu skladbu přečetla z not a zahrála a dokonce ji hrála na online koncertě, který je zveřejněný u mě na YouTube. Takže když to, přátelé, zvládla Zuzka a ta skladba fakt není jednoduchá, jo, od úplné nuly se propracovala k tomu svému cíli za pouhé 2 roky. Je to fakt uhraní na klavě 2 roky, to je rychlovka. Takže když to zvládla Zuzka, vy to určitě zvládnete také. Noty. Co to jsou vlastně noty? Noty jsou značky pro znějící tóny. Tohle bych ráda, kdybyste si teď jako opravdu poslechli. Noty jsou značky pro znějící tóny. Hudba je v notách zaznamenaná na těch notových linkách si pomocí těch kuliček, ale ta hudba vzniká, až když my to jakoby zahrajeme a vzniknou ty tóny, vzniknou ty melodie. Takže ty noty vlastně slouží pro ten zápis, abychom se mohli o to opřít, rozšifrovat je a potom si užít tu hudbu. Takže každá ta nota v té notové osnově odpovídá jednomu tónu, který budu hrát na klaviatuře. Když je potom spojím dohromady, tak vznikne ta krásná skladba, kterou se chci naučit. Pro čtení not je absolutně nejdůležitější dobrá orientace v základní tónové řadě. My jsme si tónovou řadu už představovali na hravém klavírním workshopu hnedka v první lekci. Učili jsme se i orientaci na klaviatuře. A tam je ohromně důležité, aby vy jste, i když třeba zavřete oči, tak si uměli představit tu tónovou řadu vzestupně i sestupně, protože tak, jak ty tóny následují na té klaviatuře vedle sebe, tak oni potom následují i v těch linkách a mezerách té notové osnovy. Takže my teďka uděláme 2 taková cvičení. Vy se podíváte tady na tu klaviaturku a budeme zpívat názvy tónů, normálně od Cčka, a budeme vzestupně. Já budu ukazovat myškou takhle na ty tóny. Počkejte tadyhle, abyste to viděli. A zkusíme společně vzestupně. Pojďte. C, D, E, F, G, A, C. Pokud je to na vás moc vysoko, klidně zpívejte o oktávu níž, anebo aspoň recitujte, říkejte to nás. Nemusíte úplně jako zpívat čistě nebo nějak operně, vůbec to nevadí teďka, ale jde nám o tu představu. Protože teďka, když jsme si to zaspívali, co jsme zjistili? Že ty tóny vlastně jdou jako po schodech. Že tam je nějaká frekvence, že prostě to C je někde tady a pak je D, E. Že jsou mezi nimi rozdíly, jako když jdu po schodech nahoru. Jo? A teďka zkusíme, já vám zaspívám ten vrchní tón, abyste mohli se mnou, jako pokud můžete, fakt zpívejte teďka se mnou, anebo aspoň šeptejte, ale potřebuji, abychom to zvládli i sestupně. Klidně se dívejte i na tu tónovou řadu, co máte napsanou tady nahoře. Výborně, přátelé, výborně. Doufám, že jste zvládli a teďka my zkusíme zavřít oči a uděláme to vzestupně a sestupně ještě jednou. Budeme si tu klaviaturu jenom představovat a představovat si, jak jdeme po těch stupních nahoru. Proč je tohle důležité? Protože úplně stejným způsobem vy to potom budete číst v té notové osnově. Tohle je vlastně příprava na čtení not. Je to jeden z prvních kroků, který potřebujeme udělat. Tak jo, takže zkusme to, jo? Zkusme zavřít oči a zaspívat to nahoru a dolů, tu tónovou řadu. C, D, E, F, G, A, D, C. Výborně, já vás sice neslyším, věřím, že jste se připojili ke mně, že tady nespívám sama takhle. Nespělám úplně takhle sama a je to opravdu jenom na vybudování té představy. Tak, super. My jsme si teď právě řekli, že ty tóny jdou po klaviatuře jako po schodech, tomu se říká stupně. To, co jsme teď vlastně zaspívali, tak je stupnice C-dur, jo, protože jdeme po těch jednotlivých stupních. A je skutečně absolutně strašně důležité umět tu tónovou řadu vyjmenovat. Vzestupně, sestupně a nejenom od Cčka, ale od jakéhokoliv tónu, který byste si vybrali. Takže uděláme
teďka cvičeníčko. Já ukážu třeba na tón F a vy mi teďka zkuste napsat do chatu 5 následujících tónů od F. Jo, nebudem začínat od C, tu tónovou řadu, ale zestupně od F, co by tam bylo, co by bylo dál. Klidně to napište do chatu, abyste si to mohli a můžete si to i zpívat. Jo, jak by to bylo, kdybychom zašli od F. F a jdem nahoru G, A, C. Výborně. Super. A teď si představím, že začnu od H a půjdu sestupně. Jo, H a chci sestupně ty tóny. Takže H, něco. H, A, G, F, E. Výborně. To je ono. Tímhletím cvičením já chci vám demonstrovat, až budete pak po workshopu sedět u piana, tak vy si smačknete libovolnou bílou klávesu a nebude to C, bude to nějaká jiná. A vy si zkusíte takhle ty tóny vyjmenovávat vzestupně, třeba 7 tónů a sestupně od libovolné bílé klávesy, abyste se skutečně zorientovali na obě ty strany. Ale ty tóny samozřejmě v notové osobě nebudou následovat pořád jenom vedle sebe, jako po těch schodech. Ale co oni mohou dělat? Oni ještě mohou takzvaně skákat jako taková žabička, obkročmo. Jo, že mám C a pak vždycky přeskočím jednu tu bílou klávesu a mám E. Přeskočím a mám G. Přeskočím H. A to teďka zkusíme tak. To je další krok. Ta představa naše té klaviatury se musí takhle jako rozšířit. A musím si umět představovat, co bude ten další tón. Klidně se dívejte na tu klaviaturu a pojďme teďka, nebudeme začínat od C, to je jednoduché, a zkusme začít třeba od D. A pojďte napsat do chatu 4 žabičky, to znamená D, přeskočím E a něco bude, jo? Tady ten tón bude, pak hop, bude tenhle, hop a ještě jednou hop. 4krát hop udělám takhle obkročmu objednu. A píšete, že tam je D, F, A, C. Výborně, přátelé, výborně. Jo, bylo by tam D, já to takhle ukazuju na té klaviaturce, F, A, C. A teď zkusíme od jiného tónu na druhou stranu. Takže třeba od Gčka začnu, na Gčku a půjdu doleva, sestupně. G, hop. Zase od Gčka 4. Ano, výborně. G, hop, E, hop, C, hop, A. A tuhle tu žabičku, máte to správně, perfektní. Tuhle žabku budete zase zkoušet přes celou klaviaturu, abyste tu orientaci vybudovali a potom zavřete oči a zkusíte si to i se zavřenýma očima. Vezměte zase třeba C a bylo by E, G, H, pak D, F a takhle si to odvíjet vzestupně i sestupně. Já vám garantuju, že tohle cvičení, ze kterého si můžete udělat hru, můžete se zkoušet doma vzájemně s dětmi, jo, nebo s partnerem, s partnerkou a opravdu to může být úplně hravá věc, ale strašně to posílí tu orientaci v tom tónovém prostoru. Takže tohle nám šlo úplně výborně, takže teďka si pojďme, jdeme jakoby na další cvičení a řekneme si, že melodie má jenom 3 možnosti směru pohybu. Jenom 3. Já zase kousek zaspívám. Melodie buď bude stoupat. Třeba na, a nebo klidně na. Jo, může stoupat po stupních nebo jako žabička, ale jde nahoru. Nebo nemusí jít nikam. Může být takzvaně na místě. Takže by bylo třeba, kdybych hrála pořád stejnou klávesu na klaviatuře, třeba G, tak ta melodie nikam nejde, že jo? Pořád hraju stejný tón, takže tomu se říká, že je na místě. No a ta další možnost je, že klesá. Takže třeba začnu, nevím, od C a budu mít ten směr je z kopečka dolů. Pozor na to, že není to tak, že jenom ve vysokých tónech to jde vždycky nahoru, i ve vysokých tónech to může jít sestupně ta melodie, jo? Takže já teďka zkusím zaspívat, já se omlouvám, jestli třeba ta kvalita toho mého zpěvu není úplně jako 100%, já nejsem zpěvačka, to víte, ale zkusme poznat, kterým směrem jde melodie, jo? Teďka. Na. Je to lepší, výborně. Takže kam šla melodie? Stejná, že jo? Nic, na místě. Tak, a co teďka? Na.
vzestupně, že jo, nahoru, výborně. A teďka na, na, na. Perfektní, to víte, jak ho krásně slyšíte. Přátelé, to, že jste to poznali, to není jako úplně samozřejmé. Já vám to jenom chci říct, že tohle se kolikrát musí jako studenti učit. Jo, poznat, vy to tady píšete úplně všechno prostě na první dobrou, úplně perfektně. Takže je to skvělý, jste strašně šikovný. Abyste jenom věděli, že to není samozřejmost. Já jsem už učila fakt hodně studentů a tohle vím, že je pracné. Tak zase, proč je tohle důležité? Protože v notové osnově tóny stoupají, klesají, nebo jsou napsané ty noty na místě a my to musíme umět jakoby slyšet vlastně. Tak a teď bude cvičení, které vás bude bavit. Tady máme obláčky a v nich máme jednu notovou linku. Půjčila jsem si jenom jednu z té notové osnovy, takže ještě to není úplně žádný basový houslový klíč, ale my se naučíme ten princip toho čtení. My si teď můžeme představit, že ty noty jsou vlastně jakákoliv bílá klávesa na klaviatuře. Je úplně jedno, od které začneme. A to je právě na tomto cvičení úplně geniální. Já tomu říkám obláčková metoda, ale to je můj vlastní název, to není jako nějaký oficiální, ale moc ráda to používám. Tak když se podíváme na ten první obláček, tak vidíme, že ta melodie v těch notách je zapsaná kterým směrem? Nahoru, na místě nebo dolů? Jak to je? No, ano. Takže to vidíte. Takže kdyby, jo, připravte si zase do chatu, kdyby tadyhle ten tón byl D, tak co by v tom obláčku bylo? Jak bychom to zaspívali? D, E, F, že jo? D, E, F. Kdyby ten druhý obláček, vám to jde, tak budeme hned dál, ten druhý obláček, tam je to úplně očividně na místě, že jo? Tam prostě jsou 3 stejné, takže kdybych tady zahrála E, ten první tón by byl E, tak co by to bylo? Jo? Přesně tak, přesně tak. Třetí obláček. Melodie jde dolů z kopečka. Takže když řeknu, že ten první tón je H, jak to zaspíváme? Co tam bude? H, A, G. Super, takže už vidíte, jak čtete noty krásně. No a samozřejmě můžeme i kombinovat ty pohyby, což je třeba ten poslední obláček. A tam máme, řekněme si, že první tón je C, tak co tam budeme mít? Když ten poslední obláček bude C. C, D, D. Máte všichni jedničku s hvězdičkou, přátelé, v tom chatu. Jo? To úplně perfektní, strašně krásně vám to jde. To je princip, jak ta notová osnova bude fungovat, jo? Tak, tady jsme si vyzkoušeli ty sousední tóny, takže to, co jsme dělali v tom cvičení předtím, že vlastně jsme ty stupně zpívali vedle sebe. Teď si vzpomeneme na tu žabičku, jak jsme vlastně skákali obkročmo okolo těch kláves a když máme 2 sousední linky nebo 2 sousední mezery, přátelé, tak ty tóny na té klaviatuře hrajeme obkročmo jako ta žabička. Takže kdyby tohle bylo C, tak tenhle obláček bude C, E, C. Jo, kdyby tohle bylo G, ještě pořád v tom prvním obláčku, tak by to bylo G, H, G. Prostě objednu tu klapičku. A co já vám tady chci tím, co vám tím chci ukázat? Že vy nemusíte ty noty potom číst jako každou zvlášť v té notové osnově a určovat je přesně, ale vy si je můžete takhle úžasně od sebe odvozovat. Když vím, co je ta první a vím ty zásady pohybu, směru, melodie a toho, že jsou buď vedle sebe nebo jako žabičky, tak si to můžu, tomu se říká relativní čtení not. Takže to můžu takhle krásně odvozovat. Tak, ten druhý obláček, tam máme sousední linky. V tom prvním jsme měli sousední mezery a tady máme sousední linky. Tak co kdyby ten tón byl E, ten první? Co by tam bylo? G. Přesně tak, přesně tak. Výborně. Takže to jsou základní principy, které potřebuju, abyste znali. A jelikož vám to tak strašně skvěle jde, tak jste si právě vysloužili to, že se přepneme do notačního programu. Já vám tady schválně ukazuju, jak se jmenuje. Můžete si ho pak stáhnout zdarma Muse Score, že já se do něj teďka jdu přepnout. Já to mám samozřejmě připravené. A budeme trénovat tam. Tak, půjdeme nejdřív sem, nahoru.
Zmenším si chat, abych pořád vás viděla, ale půjdeme do klavírní notové osnovy. Takže přátelé, klavírní notová osnova se skládá ze 2 notových osnov, protože máme na klavíru, vlastně hrajeme 2 rukama, takže máme 2 notové osnovy, které jsou spojené tady tou krásnou, elegantní svorkou. Vrchní notová osnova, tam hrajeme pravou rukou, klidně si všichni zvedněte pravou ruku takhle nahoru, jo, že ta vrchní je ta pravá vpravo na klaviatuře, to je ta vrchní osnova, a pod ní je ta levá, to je ta v té levé části, jo. Takže pravá ruka, levá ruka. Notová osnova má 5 linek a 4 mezery a je důležité vědět, odkud se počítají. Takže první linka je ta dole a tohle je první mezera, jo. Druhá linka, druhá mezera, třetí linka, čtvrtá linka, pátá linka a tak dále. V basovém klíči je to samé. Máme první linku tady dole, pak druhou, třetí, čtvrtou a mezi nimi ty 4 mezírky. Tady už najednou vidíme, že máme nějaké klíče. Za chvilinku se k ním dostaneme. Asi všichni znáte tenhle ten, že je houslový a ten druhý je basový. A já vám teď chci jenom ukázat, že nemusí vždycky v klavírní osnově to vypadat takhle, ale vy klidně můžete mít obě ruce v houslovém klíči, obě ruce v basovém, jo? Může to vypadat i takhle. Ale úplně nejčastěji hraje u klavíristů pravá ruka v houslovém klíči a levá v basovém. Proč je tomu tak? Proč je tomu tak? Protože na klaviatuře, když si představíme, kde je tón C1, tak všechny ty tóny, které jdou od C1 směrem nahoru, tak jsou vyšší a vyšší. A do houslového klíče se právě zapisují tóny, které znějí výš. Takže třeba i hudební nástroje, které znějí výš, jsou housle, flétna, nebo třeba sopránový hlas lidský, jako zpěvák, tak to se zapisuje do houslového klíče. Od C1 směrem dolů klesají ty tóny. To znamená, že jsou vlastně znějí hlouběji, znějí jako nástroje hudební, které mají hlubší hlas, například violončelo, nebo basa, nebo fagot. Tak to jsou nástroje, které hrají v basovém klíči. Jo? Takže jenom abyste měli představu, proč vlastně klavírista musí číst noty v obou klíčích, protože ta klaviatura pojme 88 tónů a to je opravdu hodně. Paráda. Tak, noty se zapisují na linky nebo do mezer, takže tady vidím v chatu, že se rozjelo nějaká komentáře ohledně toho, co vidíte. Martinka, moje asistentka, tam teď sdílela odkaz na YouTube stream, takže klidně nemusíte být na Zoomu, můžete jít na YouTube, tam byste to měli krásně vidět, to, co sdílím, takhle. Super, super, super. Takže, přátelé, tahle ta notička. Myslíte si, že bydlí na lince nebo v mezeře? Když se na ní jako podíváte, tak ona je jako hamburger naměstnaná mezi ty dvě linky a oni bychom řekli, že bydlí v mezeře. Ano? A co tahle notička? Když se podíváte, jak ona je jako propíchnutá, ta linka, jak když prošijete jehlou, takhle žolnitý. A o té se říká, že bydlí na lince. Ano, ta bydlí na lince. A co byste řekli o takovéhle notě? Kdyby byla tady teďka ta modrá, kdyby byla takhle nahoře, je na lince nebo v mezeře? Je v mezeře, že jo, protože není propíchnutá. A co když už se mi nebude chtít zapisovat do notové osnovy a budu chtít napsat tu notu třeba někam sem? Víte, jak se jmenuje tahle náhradní malinká linka, někdo to určitě bude vědět. Když nám dojdou ty noty linky, těch 5 je málo, že jo, tak tomu se říká pomocná linka, správně, to znáte, pomocná linka, jo. Takže my můžeme pak mít notu i třeba na několika pomocných linkách, ale to není až tak časté. Výborně. Takže to jsme určitě si potřebovali říct. Tak, já abych na něco nezapomněla, tak jenom mrknu do poznámek. Super, super, super. Takže tohle jsme probrali. A teďka, přátelé, uděláme si záchytné tóny v notové osnově. Houslový klíč začíná na druhé lince, jo? Tady jak je zatočený jako ten šneček. A na té druhé lince začíná i tón, který se jmenuje G a je to G1, jo? Vidíte, že je na druhé lince, je propíchnutý ten tón a houslovému klíči se díky tomu říká i G klíč. Houslový klíč určuje, že na té druhé lince je tón G. A když se podíváte na klaviaturu, tady na tu, co mám zobrazenou tady dole, tak vidíte, že skutečně hraju tón G.
Nenechte se zmást, ten program notační MuseScore je celý přeložený z angličtiny do češtiny. Řekla bych, že na 99% je to úplně perfektní a to 1%, kde to není perfektní, je ta klaviatura. Vy tady máte C4, že jo, tady vidíte. V angličtině, anglicky mluvících zemích, oni to mají jinak, tu orientaci na klaviatuře, tohle je naše C1. Oni to mají jako C4, protože oni ta Cčka počítají zleva, takže oni mají tady jedničku, tam, kde my máme kontra C, tady máme velké C, malé C a tady je C1. To je jediné, se nenechte zmást. Jo, tohle je C1, od kterého jste hráli i písničku, jo, od maličkásu. No, tady to Cčko. Tak a ten houslový klíč je tady. Jo, ten je tady. Na tom G1. A to je náš první záchytný tón. Tak si ho prohlédněte, krásně se do něj zamilujte a půjdeme na basový klíč. Basový klíč začíná na 4. lince, tam, co má tady kuličku a potom tečky, jo. A ten začíná na tónu malé F. Zase si ho tam napíšme, se takhle přeskakuje pořád. Malé F, jo. A to je tady na té klaviatuře. Tady je C1 a je tam malé F. A jelikož to C1 je takový střed té klaviatury, je to vlastně i střed mezi těma 2 notovými osnovami, jo. Takže my se teďka podíváme na to C1, jak by vypadalo zapsané v těch klíčích. Tak. C1 vypadá takhle, já mu říkám císař, protože sedí na trůně. Má pomocnou linku tady, to je ten trůn, jo. Je to císař, takže on prostě má svoje vlastní místečko, on se tady jako nesedí mezi těmi poddanými v té notové osnově, ale má svoje vlastní místečko, si můžete takhle zapamatovat hezky. A je to C1 tady na klaviatuře. V houslovém klíči je napsané pod notovou osnovou, protože my potřebujeme potom všechny ty tóny, že na té pravé straně klaviatury zapsat do toho houslového klíče. A v basovém klíči vypadá úplně stejně to C1. Je to nota na první pomocné lince, ale nad notovou osnovou, nad tím basovým klíčem, protože basový klíč je tady. Jo, tohle všechno je basový klíč, ty noty, takže je to ale stejný tón. A teď pomůcka, jak si to najdu na klaviatuře. Vy si položíte potom po workshopu oba palce na C1. Jo, oba palce budou na jedné klávese, rozložíte prstíky do 5prstové polohy na ty ostatní bílé a kam vám vyjde pravý malíček, to bude tón G1, a kam vám vyjde levý malíček, tam bude malé F. Jo, takže to je úžasná pomůcka v té 5prstové poloze. Výborně, tak. A nás teďka čeká procvičení a upevnění těch tónů mezi těmi záchytnými tóny. Tohle je zase velmi důležitý, jenom jako principiálně, protože tady ten princip, co se teď naučíme, vy budete pak používat samozřejmě i na tóny, které jsou zapsané jakoby dál, než mezi tím C a G. Tady máte pomůcku, všechno to krásně vidíte. Takže já začnu tady od toho taktu. Ten první tón je C. A my víme, že tohle je C1 a my víme, že tohle je G. A teď vlastně bychom jenom měli zaspívat tu tónovou řadu za sebou, jak to jde. Takže já budu na ty tóny takhle ukazovat a budeme si je zpívat nebo jenom vyjmenovávat a klidně můžete koukat i na tu klaviaturu, kde budu. C, tohle je C, takže C, to tím pádem D, E, F, G, jo, hráli jsme C, D, E, F, G, C, D, E, F, G. A už čteme noty, že jo, už je zpíváme, to, co jsme si nacvičili předtím, teďka vidíme už konkrétně zapsané v té notové osnově v tom houslovém klíči. A sestupně půjdeme taky. My tu tónovou řadu umíme od G sestupně. Takže jak to bude? G, F, E, D, C. Výborně. V tom houslovém klíči to pro studenty bývá takové sympatičtější. Ale přátelé, v tom basovém klíči ten princip čtení not je úplně stejný. Jenom se změní pojmenování těch linek. Jenom prostě ten basový klíč je od F, je to F klíč, takže já vím, že toto je malé F, to je tady, jo, toto je malé F, toto je C1 a směr pohybu tónu je sestupný tady od C k tomu F-ku, takže já jediné, co teď udělám je, vidím, že se střídají, že jsou linka, mezera, prostě jsou vedle sebe. Takže zpívám od C sestupně tu tónovou řadu.
C, H, A, G, F. A i vzestupně to zkusíme. F, G, A, H, C. Výborně. Tohle je takové cvičení, které je vlastně strašně zdravé na tu představu, jak se pohybujeme v notové osnově. Tak, půjdeme ještě na jedno cvičení. Já se trochu napiju. Máme tady zapsanou tak trošku zvláštním způsobem, a to je na schvál, písničku Maličká Su, kterou jsme se naučili na workshopu zahrát. Takže vy máte dobře osvojenou. A tohle ještě není úplně ale tak, jak jsme se ji naučili oběma rukama, že jo? My si ji dneska už ukážeme i v notách. Když jste se na to i ptali, kde jsou noty, já to chci vidět zapsané v notách. Za chvilku to bude, hned už na příštím slajdu to tady mám pro vás připravené. Ale ještě než to uděláme, tak si uděláme takové přípravné cvičení na čtení not, které se bude skládat ze 3 kroků. První, co uděláme, je, že my budeme zpívat tu písničku a já vám budu takhle označovat ty tóny, abyste je viděli, kde zpíváme. Jo? A já jsem to rozhodila, tu melodii do houslového a basového klíče. Tohle je E1, jo, od kterého písnička začíná. Tohle je E v basovém klíči. Já vám budu všechno ukazovat, nemusíte se bát. Jediné, co teď normálně zpívejte písničku ve své hlasové poloze a pojďte se mnou dívat do not a kdo může, klidně si i prstem ukazujte do té notové osnovy na té obrazovce, jo? Pojďte na to. Maličká Su, husy pásu, tancovala bych já, až se třásu. Tancovala bych já, až se třásu. Tak, to nebylo těžké, že jo? To jsme zvládli úplně perfektně. Takže to byl krok 1. My jsme se podívali do not a zpívali jsme to a vlastně jsme si ukazovali, kde zpíváme, abychom slyšeli tu melodii a už si spojovali. Vidím napsanou notu, slyším tón, potom ten 3. krok by bylo hraju to na klaviatuře. Jo, to už potom je ten jenom malinký krůček. Tak. A teďka druhé cvičení bude, že to zaspíváme na názvy tónů a budeme u toho používat tu metodu relativního čtení. Takže my si budeme všímat, jestli mezi těma notičkama je ten krok, jako ve stupnici, anebo skok. Takže kontrolní otázka, jo, kontrolní otázka. Když porovnám, tohle je E, to je tón E, od kterého písnička začíná. A teď porovnám tyhle 2 tóny, jo, tenhle a tenhle. Je mezi nimi, jsou vedle sebe na té klaviatuře, nebo je mezi nimi ta žabka? Je to krok nebo skok? Jo, je to hned vedle, nebo tam je? Je to krok, ano, jsou vedle sebe. To znamená, když je tohle E, tak tohle musí být D. A tohle musí být C. A stejně tak tady. Tohle je E, přátelé. A zase vidím, že tam je jenom krok. A můžete se i tady podívat na tu klaviaturu dole, že to je vedle sebe na té klaviatuře ty tóny, jo? Tady mám E, D, C. Výborně. Teď se podíváme do tohohle taktu. Na to bych já. Je tam žabka? Nebo je to vedle sebe? Je tam obkrok? Nebo je to vedle sebe? Žabka, je tam ten skok, že jo, obkrok, musím jako skočit a i na té klaviatuře tady vidíte, jak to mám označené, samo se mi to tady označilo a krásně to vidím. Takže já, když vím, že tohle je C, tak samozřejmě je to sousední linka, takže tohle musí být E, musí, jo. A podívám se do tohohle taktu, tady to mám v sousedních mezerách. Vím, že tohle je C, já vám to klidně tak řeknu, tohle je malé C, jo, malé C a tohle musí být malé E. A je to malé E, protože hnedka tady je malé F a to je náš záchytný tón v tom basovém klíči, teď co mám označeno modře. Jo, dává vám tohleto smysl. Tohle je princip čtení not. Když pochopím princip, tak mám blueprint na všechno čtení not, které mě kdy čeká. Já nepotřebuju vědět, když se podívám do basového klíče, že tohle je D malé. Já to vím, protože už čtu a hraju na klavír noty přes 30 let už víc, 30 let plus, takže už to fakt jako dobře umím, už jsem měla možnost to hodně procvičit. Vy jste na začátku, takže možná teďka, když tady takhle random ukážu na nějakou notu v basovém klíči, tak chytnete, ježiš, nevím.
ale až ji uvidíte po 35. tu notu, tak vám slibuju, že už ji poznáte taky. Jo, to chce fakt jenom to prostě opakovat. Takže přátelé, já vás teďka, já půjdu s váma zpívat a budeme zpívat na názvy tónu. Teďka si zase řeknu, jsem správně, i když to nedospívám až do konce, vůbec nic se neděje. Eva mi pak pošle záznam tady toho workshopu, já si to zkusím znova, jo? Tak, potřebujete to opakovat, to je jako čtení not, je potřeba jenom se prostě naučit a opakovat, získat si praxi. Názvy tónu, první tón je E a jdeme zpívat, jo? D, C. A basový klíč taky E. D, C. C, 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 F, D, G. C, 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 F, D, C. Nesoudím teďka sám sebe, jak mi to šlo nebo nešlo, jo? Snažte se tam, hnedka neví to hodnocení, chápu, nechápu. Je to cvičení, jo? Teďka jste ho poprvé možná v životě slyšeli, takže ideálně si to třeba potom zopakujete. Chce to trénink, ale bude to tam, jo? Já vím, že tohle je E1 v basovém klíči, tohle je E malé, protože tady hned nad tím je F, záchytný tón, o jedno níž je E a už jenom jedu relativně, už to odvozuju. A třetí, potom po workshopu uděláte doma u klavíru a zahrajete si to z těch not, že jo? Dáte si ty packy do té 5prstové polohy od C do G a zkusíte si to takhle zahrát tady podle tohohle cvičení, jo? To bude potom na doma. Super, super, přátelé, jste úžasný, jste boží. Víte proč? Protože vy to zkoušíte, vy do toho jdete, vy se teď učíte novou dovednost a pokud chcete být mistři ve čtení not, tak ve jakékoliv disciplíně, kterou bychom spolu teď podnikali, vy se potřebujete prostě jenom víckrát to zopakovat, jo? Nikdo se nestal mistrem, jen tak jako přes noc, vždycky to chce prostě opakování, cvičení. Tak a teď vám ještě ukážu, co jsem vám slíbila. Ještě vám ukážu tu písničku teďka zapsanou v notách, tak jak jsme se ji naučili v té 3. lekci. Tohle už je přesně tak, jak jste to hráli v té 3. lekci. Melodie v pravé ruce, v houslovém klíči a basový klíč doprovázel na tónech C, G, C. Jo? A tadyhle, jak jsou ty tóny napsané nad sebou, tak to je ta dudácká kvinta. Když čtete noty, tak všechno, co je napsané vertikálně nad sebou, ať už mezi houslovým a basovým klíčem tady takhle, tak se to hraje zároveň. A nebo i když jsou takhle v rámci jakoby jedné té osnovy ty 2 tóny nad sebou, tak se to hraje zároveň, jo? Takže to je taková pomůcka. Řekneme si ještě pár takových fakt vychytávek, když čtu noty, jo? Co strašně usnadňuje to čtení. Všímejte si, co se v notách opakuje, přátelé. Takže, když se mi teď podíváte na ty první 2 takty, maličká su i v pravé ruce, opakuje se nám tenhle ten motiv ještě někde, hnedka 3., 4., tak vidíte, husy, pásu, je to úplně stejné. Takže já, když čtu noty, tak si jako snažím všimnout si, jestli se mi něco neopakuje a to mi vlastně strašně moc usnadňuje tu práci. Stejně tak pak to tancovala bych já, tak tohleto je znova tady, že jo, tancovala bych já. A v prvním případě jdeme až se třásu nahoru a pak jdeme až se třásu zpátky k Cčku, takže to je jediný rozdíl. Hudba je umění, které probíhá v čase a pro náš sluch, pro posluchače je vždycky příjemné, když nějaká hudební myšlenka nebo nějaký motiv, melodie se opakuje. My to poznáme, my říkáme, aha, proto jsou ve skladbách refrény nebo v písních, jo? Protože sloky často lidi neumí, ale na refrén se vždycky všichni chytneme, že jo? Takže to je záměr těch skladatelů a tohle funguje v těch skladbách, zejména v lidových písních nebo v repertoáru prostě klasickém, strašně často funguje. Nemluvím teď o nějaké postmoderně šílené. A co ještě, přátelé, máme všechno v těch notách zapsané? My tam nemáme jenom ty noty, že jo, v té notové osnově. Co my tam ještě máme?
Třeba je tam napsaný rytmus, každá ta nota má jinou délku, jsou tam osminky, čtvrtky, půlky, je tam označení taktu, jsou tam prstoklady, to je to čísílko, tady je ta troječka a tady ty pětky, jedničky, to jsou prstoklady, jakýma těma prstama tam mám jako dávat, že jo, hrát vůbec tu hudbu. Jsou tam třeba v notových osnovách je vertikálně jsou zarovnané ty souhrové tóny, že skutečně to, co je nad sebou, tak vy to i opticky vidíte, co budete jako mačkat na té klaviatuře spolu. Jsou tam samozřejmě taktové čáry, jo. A kdybychom šli do ještě nějaké pokročilejší literatury, tak tam budete mít třeba pokyny k tempu, k dynamice, třeba hrát piano, forte, pedalizaci, jo, bude tam zapsaný pedál a spousta dalších různých hudebních značek a zkratek. Takže ty noty jsou skutečně taková jako kuchařka prostě, jako návod, jo. A vy vlastně z nich tu hudbu takhle krásně můžete vytáhnout. Tak, tohle jsem teďka právě říkala vám. Super, super, super. Přátelé, naučit se číst noty plynulé je proces. Je to proces, je to dovednost, která se dá naučit, ale chce to praxi. Takže neházejte flintu do žita rozhodně, pokud vám to nejde hnedka. A čím víc se s tím seznámíte, tak tím víc ty noty budete poznávat. A to opravdu platí i v tom basovém klíči. Dá se to naučit. Proč jste na hravém klavírním workshopu, že jo? Pojďme teďka se přenést ještě trošku na to téma vůbec těch základů hry na klavír. Vy se chcete naučit hrát na klavír, protože vás to baví, protože chcete pokračovat dál. Teda doufám, že jste prostě tak nadšení z hraní na klavír, že teď už prostě víte, že tohle je něco tak úžasného. To je, přátelé, tak boží koníček. Vy ho můžete provozovat v jakémkoliv počasí, v suchu, v teplíčku a v jakémkoliv věku. Opravdu prostě na klavír můžete hrát úplně celý život. Tak pojďte mi napsat. Ano, vidím tady jedničky, dvojky i trojky, všecko dohromady. Skvělý. Co jsme všechno probrali? Strašně moc jsme dneska toho stihli, strašně moc věcí. My jsme si ukázali, jak funguje klavírní notová osnova, kde bydlí noty na lince v mezeře i na pomocných linkách. Ukázali jsme si houslový a basový klíč a určili jsme si orientační body, záchytné tóny v těch klíčích. C1 v obou klíčích, G1 v houslovém klíči, malé F v basovém a i to, kde je najdeme na té klaviatuře. To je hrozně důležité, že ty noty jenom jako nečteme jako písmenka, ale my to přenášíme na tu klaviaturu a vznikají ty tóny. My jsme se naučili metodu relativního čtení not. My teď víme, že nemusím všecko číst každou tu notu zvlášť, ale můžu si je odvozovat vzájemně. Ukázali jsme si metodu krok a skok. To znamená, buď je to vedle sebe, anebo žabička objedno poskakuje po té klaviatuře. Velmi krásně jsme procvičili pohyb tónů v notové osnově a na klaviatuře. Máme směr melodie, že jsou 3 způsoby, kudy se melodie může pohybovat a přesně se mi to reflektuje na klaviatuře, přesně se mi to reflektuje v té notové osnově. Je to vlastně s takovým zrcadlem, ta notová osnova s tou klaviaturou. My jsme zkoušeli různá cvičení, která vám pomůžou postupně, když to budete opakovat, zlepšovat dovednosti hry z not, jako třeba zpěv melodie na názvy tónů. A tu naši písničku jsme, když se podíváte na tu metodiku, kterou jsme tady měli na tom hravém klavírním workshopu, co já jsem s váma dělala na začátku? Já jsem vás ji naučila nejdřív podle sluchu, tu písničku. My jsme ji nejprve zahráli podle sluchu, vy jste si ji osvojili, vy jste se zorientovali na té klaviatuře a teď jsme si teprve ukázali, jak se to zapisuje do not. Ne obráceně, jo? Protože noty jsou zápisem znějící hudby. Tak. Co teď s tím vším? Kudy dál po té vaší klavírní cestě? Přátelé, samozřejmě, můžete se pustit do akce sami. Ale chtěla bych teďka říct takovou věc, že naučit se hrát na klavír po vlastní ose je nesmírně obtížné. Zákonitě prostě narazíte na něco, čemu nebudete rozumět, co vám nepůjde. Pak to zbytečně u studentů vede k demotivaci a pocitu, že hra na klavír je prostě strašně obtížná a jenom pro vyvolené a já jako na to nemám. Takže můžete to zkusit sami, ale přece jenom bych doporučila mít nějaké vedení. Takže ideálně třeba chodit na živé lekce, pokud se vám podvede sehnat učitele, se kterým si sednete, tak fakt jako super paráda. A nebo, a to právě bych vám chtěla teď ukázat, vy můžete dál spolupracovat se mnou a můžete vstoupit do mého klavírního kurzu. Protože opravdu ta možnost toho, že to všechno teďka vezmu a aplikuju tu sami, tak kdyby to byla jako jenom ta jedna možnost, tak
by to bylo fajn, ale my prostě už teďka víme, že naučit se hrát jako samouk je prostě strašně obtížné, takže já vám chci nabídnout, jakým způsobem bychom mohli pracovat společně, a abyste se mohli nechat provést celým tím procesem za ruku, a chtěla bych vám teďka představit tady ten klavírní kurz pro začátečníky. O ten kurz my tady na workshopu soutěžíme, přátelé. Takže je možné, že někoho na konci z vás, kdo jste tady žije teďka vlastně, nebo je to velmi pravděpodobné, vylosuju a ten kurz vyhrajete, ale všem vám ho chci představit, protože je to opravdu krásný kurz. Je to 10týdenní kurz pro klavírní začátečníky, který velmi jako přirozeně vlastně navazuje na ten náš hravý klavírní workshop. Já dneska do tohohle kurzu oficiálně otevírám přihlášky, protože už začíná 3. října. A je to skutečně skvělá příležitost naučit se hrát na klavír už tenhle podzim. Je to kurz s propracovanou metodikou výuky, se špičkovou podporou a zpětnou vazbou, na kterém studenti získávají návody ke cvičení, potřebnou podporu, spoustu inspirace a opravdu jasné kroky pro zvládnutí klavírních základů, na kterých budete moct dál stavět. Takže já vás chci do tohohle kurzu srdečně pozvat a potom bude prostor na otázky, budeme losovat, dostanete PDF-ko z prezentace dnešní, takže určitě zůstaňte, vydržte teďka ještě se mnou. Co vám ten kurz přinese? Od začátku správné pianistické návyky, takže se budeme věnovat správné tvorbě klavírního tónu, návykům prstokladům, abyste uměli hrát stupnicové běhy, akordy, dvojhmaty, budeme pracovat s pravým pedálem, budeme se věnovat tomu, jak osamostatnit ruce při souhře dohromady, abyste každou rukou zvládali bez problémů hrát něco jiného v jiném rytmu, ale třeba i v jiné dynamice. Když budeme hrát třeba písničku, kde je melodie s doprovodem, naučíte se tam pestrý repertoár skladeb a písniček, které vás budou bavit a na kterých krásně porostete. Budeme se věnovat i improvizaci doprovodu písniček. Projdeme spolu všechno podstatné z hudební nauky a napojíme to na praxi. A když vysvětluji hudební nauku, tak to nikdy není jenom suchopárná teorie, ale ukazujeme si to se studenty na té klaviatuře, jak to funguje, jak to skutečně si umět odvozovat. Budeme dál pracovat a trénovat na hře podle not, protože to už jsme dneska tady trénovali, ale jak jsem říkala, je to určitý proces, chce to praxi, takže té praxe tady dostanete skutečně hodně. Spolu se mnou to budeme trénovat a rozhodně vám můžu slíbit, že vám přinese pokroky díky právě tomu, že to není jenom online kurz pro samostudium, ale je k tomu i perfektní podpora a zpětná vazba. Přinese vám i motivaci a opravdu mapu, přesnou mapu na vaši klavírní cestu. A protože dneska slavnostně otvírám přihlášky, tak mám i akční bonus k tomuhle kurzu, který rozdávám teda jenom do zítřejší půlnoci, takže je to pro rychle přihlášené a je to workshop, který je celý zaměřený na to, jak číst noty v basovém klíči a přestat se ho bát. Protože já vím, že studenti prostě s tím basovým klíčem vždycky mají takový vztah jiný než s tím houslovým. Je to trošku takový strašák, ale nemusel by být. Takže já mám workshop, který už jsem vlastně natočila před nějakým časem. Ten workshop tím pádem už je hotový, předtočený a já vám ho pošlu hnedka po tom, co se do kurzu přihlásíte na e-mail, takže si ho klidně můžete prostudovat ještě než kurz začne a projdeme tam spolu 3 chyby, kterým se vyhnout při čtení not, 9 pravidel čtení not v basovém klíči, dostanete k tomu propracované PDF-ka, vlastně takové pracovní listy ke stažení a ukážu vám během toho workshopu i úplně jako praktické příklady z reálných klavírních skladeb přímo u klavíru, jak ten basový klíč vlastně čtu. Pro koho je kurz pro začátečníky vhodný? Pokud jste úplní začátečníci,